Čau, já jsem Bralboy a dneska se tam novýho videa ze hry Fernbus Coach Simulator a dneska pojedeme s tím Manline Coach Euro 6 a pojedeme odsaď z Brna do Ostravy, je to poslední linka, co nám tady zbývá. Já to nebudu protahovat a můžeme jít na to. Takže já se ještě rychle přihlásím jenom do služby. Takže já si nastartuju. Tak, podržím Gčko. Zavřeme dveře. Tak, zavřené dveře máme. Říkal jsem, že pojedu s tím autobusem. V minulém díle jsem to říkal kvůli tomu, že jsem s ním nejel ani jednou, jakoby. Tak, můžeme vyrazit. Už vlastně jedeme. Jedeme na autobusách tady v Brně, odkud jsme následně minule přijeli taky. Vyjeli jsme z Českých Budějovic do Brna, mám tucha. A teď jedeme s tím manem z Brna do Ostravy. Doufám, že jedu správným směrem. Myslím si, že jo. Ale nejsem si jistý. Zase mám zapnutý OBS-ko přes NVD, takže děkujeme NVD, že nám tady takhle krásně může zapnout taky aplikace. A já už jedu na autobusák. Uvidíme se na autobusák. Tak, já už se blížím na autobusák a nabereme tam následně cestující. Tak, já jen tady zatočím do téhle strany a tamhle vzadu ještě jednou zatočíme na konci téhle ulice. Tady rovnou můžeme. Tak, tam nic nejede, tím pádem jedu já, kamaráde, ne ty, já, rozumíme si. Jedu já, ne ty, přesně. Rozumíme si dobře. Je to ta vlastně delší verze toho manu, je tam ještě kratší, ale tady ta by přišla lepší. Jelikož se mi líbila víc a můžeme být třeba i víc cestujících, je to dost možný. Tím pádem tady tahle ta platforma, tam máme lidi vepředu. Jedeme pod společností Kvákací kachna, takže doufám, že se vám společnost líbí. A já tady zaparkuju. Odřadím, vypnu motor a otevřu dveře. Tak, otevřeme dveře. Tak a jdeme. Ještě rychle otevřeme. No tak, naházejte si ty tachy, ne, taštičky naházejte tam, ne, máte? Dobré, máte to. Tak já se vám ozvu, až zkontroluju všechny. Tak, já jsem je všechny odbavil a i to prostě, takže si myslím, že můžeme jít na jízdu i. Tak. Zavřeme dveře. A jdeme startovat. Dějte u společnosti Kvákací kachna, doufám, že se vám doufám, že se vám jízda bude líbit a uvidíme se za chviličku. Sorry, tak. Já si ještě světlo prořadit. Nemůžu, že jo, tak příjemných 20
21 stupňů. A jim rychle zapneme Wi-Fi, kuchyňku, tak. Máme Ostrava a můžeme vyrazit. Odsaď. Jak lehká nehoda, jakže jedu jak blbec. Budu to ignorovat, jo? Budu ignorovat to, co tam bylo napsané. Fakt, ale jako je to hezká hra, jako i ty města jsou hezký, kamaráde, ale tam jako hezky vědu. Nebo taky asi úplně ne. Tak. Už teď vám můžu rovnou říct, že se mi s tím manem fakt nejede dobře, že jsem rovnou zvyklý na ty setry, já vím. Je to divný. Tak. Tak, tady máme supermarket. Někdo mi říkal, že se to nemenuje Galerie Brno, ale nějak jinak, teď nevím jak, ale i tak přes to nevadí. Furt krásná, ale spolehlivá, stará Galerie Brno pro mě, teda. Drž. Ale já tu nechci stát taky, jo, celou dobu. Já tady nechci stát celou dobu, tak no, konečně. Ještě, že my už můžeme jet. Tak, tady zajedeme tudy má. Tak, tudy. Zbývá před nás 205 kilometrů. Jo, dobré, tak máme spuštěnou jízdu. Já jsem nevěděla, jestli máme jí spuštěnou nebo ne. Ale očividně ano, tak asi dobrý. Počkejte, ještě stihnu, super. Jsem krásně stihl ještě na tu oranžovou, super, to je dobrý. Takže přejdu do tohohle pruhu. Zase na začátku dálnice vám dám timelapse, pak nějak se vám pozvu na odpočívadle, až budeme dojíždět na odpočívadlo a sem podívám se. Tak. Tak, kamaráde, to mi jedeš hodně pomalu, takže já ti sem jenom vědu. Tak. Já zase sjedu semka. Tuhle tu část a vlastně pak definitivně máme dohraný tohle DLCčko, jakože ne definitivně úplně, ale jako máme dohraný tak třeba můžeme pak jet dejme tomu z Leipzigu do Prahy, dejme tomu, jo. Můžeme, jo. Já nemůžu projet tam tím druhým pruhem. Můžu, nikdo mi to nezakázal. Nikdo neřekl, že nemůžu jet. Jo, tak super. Tady můžu jet. Krása. Hej, já jedu. Stejně bych musel sjíždět. Krása. Stejně bych tam musel sjíždět. Stejně to. Tak, opustili jsme Brno a jedeme do Ostravy. Tak. Jo, že mě bírá posmrtný život, pane bože. Jedem. Tak. Přesně na dálnici, až sjedeme, tak vám dám timelapse. Doufám, že to nebude zase další než 30 minut to video. Ale asi nemusí mít víc než 30 minut máš. Já vám tady dám tady. Joha, já jsem se že mi tady končí silnice. Že mám pak dlouhou hru. Dobré, ne, nemám. Dobrý. No nic, hrajeme zase na volantu, protože je to pro mě příjemnější hrát na volantu než na klávesnici. Za první neumím tam zařadit na klávesnici, za třetí nevím už. Prostě je to pro mě jednodušší. A má to větší tu prostě atmosféru a dává to prostě vibe takový, že jsi fakt na místě toho řidiče.
A za chviličku dáme timelapse. Uvidíme, jak na tom. Uvidíme, jestli tam bude tento. Ale já vám dám ten timelapse teď. Jo, počkat, my nejsme ještě na dálnici, tak tím pádem žádný timelapse, sorry. Žádný timelapse. Tam to bude vystřížený, to tam nebude ta část. Jo, teď jsme na dálnici, takže timelapse 3, 2, 1, teď. Takže nám zbývá 101 km do Ostravy, takže tady ukončím rovnou i ten timelapse. Už 100 km, respektive už 100 km, takže já doufám, že se vám video líbí a pokračujeme v cestě. Takže jo, vypadá to nádherně jako. Ta dálnice, já se podívám, kde vůbec bude odpočívadlo nějaký. Takže dám pauzu. Jestli vůbec nějaký bude tady. Jo, bude za chviličku. Za pár kiláků, možná nějakých tam pár kiláků tam bude. No určitě tam bude, ale za nějakých 20 kiláků. Fakt mě to jako baví, je tady. Fakt jako i ty hory tady fakt jsou nádherný. Rozhodně měli by vývojáři vydat update na tohle DLCčko. Souhlasím, jako fakt nádherný. To bylo ještě zkusit projet z Vídně do Německa, třeba někam z Německa do Frankfurtu někam, nebo prostě kamkoliv, jo. Ale že jich tam je prostě hrozně málo těch měst tady v tom Česku, jo. Můžeme klidně jet z Ostravy někam do Lucemburska, nebo nevím, jo, kamkoliv, ale ne v tomhle díle. A mrzí mě, že je jich těch měst tam tak málo a co? Cápeček šel do smyku. Už respektive skoro 80 km nám jen zbývá. Budeme se muset rozloučit s tímhle DLCčkem a přejít na nějaký jiný, třeba na to, který bylo zdarma. Ale samozřejmě s touhle hrou ještě rozhodně nekončím. A ani s tímhle DLCčkem. Takže na to zapomeňte. Tak to fakt nekončím ještě. Ani s tímhle DLCčkem. A proto tohle video bude takový i speciál poděkování vývojářům za tohle DLCčko, že nám fakt nádherný tady je. Já si zajdu jen na odpočívadlo, udělám přestávku a pak jen už pojedeme zpátky, dám ještě na chvilku timelapse do 30 km a pak se vám ozveme. Fakt nádherný to je. No a tady se bojím, že se nevejdu. Tak, počkej. Já musím vypnout motor. Že? Tak, já vypnu motor. Já si vystoupím. Já poprosím o vystoupení a uděláme přestávku. Tak. Choďte do autobusu, jak by řekl správný Slováček. Co máme? Ne. Já nechci nastoupit. Říkám, že nechci nastoupit. Tak. Počítáme, mělo by jich tady být 12. Nikoho tady nesmíme nechat. To byla Kvakdak společnost nejhorší. Kvákací kachna. To byla hodně špatná společnost Kvákací kachna. Haló. Tak, to jsou nějaký 12 chybí. Tady. 1.
doběhla nám paní na poslední vteřinku. Takže já nasednu, já zavřu dveře a budeme se moci rozjet. Takže jenom rychle tak nastartováno máme a můžeme vyrážet z té polední šichti. Vyrážet, chtěla bych, aby to mělo 30 minut, tak maximálně na to editování, aby to nebylo delší než 30 minut k těm editům. Takže se pokusím fakt jet hodně rychle, ale v limitu nějakým. Případně jsem hodil nějaký timelapse. Spíš určitě jsem hodil timelapse. Tři, dva, jedna. Timelapse. Takže nám zbývá 45 km. Já jsem se rozhodl, že tady ten timelapse už ukončím, protože už to nemá smysl dál a tady už je pouze 60 km. 80 km v hodině, takže už budeme za chvilku sjíždět z dálnice i do konce, takže za chvíličku fakt jako budeme už sjíždět z dálnice, což je jako ani nevadí, protože tam bude mnohem víc zatáček a já bych rád už si trochu tady nejenom jezdil z jedné strany na druhou, tady ježiši. Já se povracím, no tak se pozvracej, no, tak mně to je jedno. Jako nevím, že se pozvracíš, tak se pozvracej klidně, mně je to jedno, můj autobus to není. Naštěstí. Jak bych ji asi zabil. No to možná 35 minut maximálně to bude mít, jako. No tak jsem překročil rychlost, no tak to je jedno, nikoho to nezajímá. Ne, proč začalo pršet? Já mám vlastně nastavený dynamický počasí, mě to ničemu nevadí. Že prší, mě to nevadí. Já budu mít zaplý ty stěrače. To je dobrý, že se nám zkazilo, to se ale líbí, jako i stranu, protože konečně nemáme jenom slunečno a já jsem i věděl v kostech, že nám to bude, že se nám zkazí počasí, takže přijíždíme do Ostravy, teďkom odpočujeme z dálnice, budeme si jít z dálnice, z D9, D10, respektive, nebo si jíždíme z D9 na D10, respektive, už aspoň ne, takže přijíždíme do pěkně zaprašené Ostravy. Takhle to vypadá v Ostravě? Co nevěděl. Takže tam je hodně továren. Tam bude jedna továrna na Hleďáku rovnou, takhle vám to řeknu na konci. Ukážu, pokud kolem ní pojedeme, tak vám ji ukážu. Tak. Jo, kamaráde, tudy máš, musíme jet. Hej, kamaráde. Je jedno, že tam seš ty, mě to je jedno, jestli tam někdo byl. Já tam potřebuji, já jsem tam byl dřív. Kdo dřív přijde, ten dřív má, takzvaně. Nebo jak je to přísloví? Kdo dřív přijde, ten dřív má, ne? To je přísloví, nebo jak, ne? Tady se bojím hodně, že napořím. Nebo že o něco budu zavádět tady, se mi to nelíbí. Děkuju. Dřív přijde, ten dřív má kamaráde. Ne, to jsem byl já. Já doufám, že budeme zastavovat někde pod příčkou, nehodlám lézt z toho autobusu jinak. Ať si to otevřou sami. Ale ty se tady byly mnohem hezčí, takhle vám to řeknu. Na rovinu. Děkuji za místečko, že tam pustili. Mě to nikdo opravdu nepustil, ale to je jedno, to nikdo musí vidět. Fakt jako je to moc hezký tohle. Takže kdo souhlasí, tak dejte like, odběr a zvoneček, tak protože to DLCčko fakt nádherný tohle. Hlavní nádraží, tak.
tam auta, který stojí, takže chvilku se ještě počkaj. Kam jedeš? Nebudeš mi vydírat, nepojedeš mi na autobus. Nepůjdeš mi rozbít autobus, fakt ne. Říkám ti, že nepůjdeš. Nepůjdeš, no. Je tady 50 kg, aha, no, tak s tím jsem nepočítal, ale 4 kiláky. Jenom. Tak, takže, no, tak kolem té továrny bohužel nepojedem. Já doufám, že tam je střížka u toho, já nechci moknout. Pokud tohle je ono, tak budu happy. To je ono. To je ono. To je ono. Jo, děkuji. Tak, tudy máte... Nejsme pod střížkou. Jo, jsme pod střížkou. Kamarádu, kam jedeš? Tudy. Jedeš. Pomalu. A opatrně. Opatrně, ale jistě. Už tak 35 minut bude mít maximálně. Lehká nehoda. Čo to bolo? No tak malinko jsem škrábl sloup, to je jedno. Možná spadne, ale to je jedno. Nikoho to přesně nezajímá. Ostráva odemknutá. Dobrý. No dobré, dobrý. Vstupujem. Vstupovat. Fakt nádherně ta hra vypadá. Já vám vyběhnu z druhé strany, otevřít autobus. Tady máte přece. Tak, dobré. Si je vzít, já si běžím rychle do autobusu sušit. Dobrý, naschle. Máme se jdem podívat, co jsem dostal. Odhlásíme se už. Takže, servis 100%. Tady poškozený majetek 5, no. Tak tady... No, to je jedno. Nedotržená vzdálenost. Hlavný menu. Tak, počkej. Kdybychom dali nová trasa, kam můžeme jet? Můžeme třeba kde? Dobrý, tak jo. Já si myslím, že pro tohle video to bude všechno a prozatím čahoj.